Pane Veselý, doplatili jste dnes zas a znovu na ty nevyužité šance? No tak myslím si, že ano, že vlastně to v plné nahatě ukázalo to, co nás trápí, ty poslední kola a v podstatě i celý podzim. Prostě pro nás je neřešitelný problém střelit branku. A myslím si, že i dnes vlastně v tom úvodu jsme hnedka si to utkání mohli dobře otevřít. Tam bylo několik zajímavých příležitostí, kdy by nás to asi uklidnilo a jsme chtěli dát hodně brzkou branku, buď si pomoct standardkou, nebo ji dát, abychom vlastně i toho soupeře trošku zlomili. Ale ono se to nestalo, postupem času Budějovice i tu hru vyrovnali a musím jako říct, že to bylo vyrovnané utkání a i Budějovice měli svoje šance, takže já nemůžu říct, že by jsme nějaké body ztratili, mohli jsme taky ve finále i to utkání třeba prohrát, mohli jsme samozřejmě vyhrát, ale je to od nás málo z hlediska té finální fáze a celkově to je ty poslední utkání málo z hlediska vůbec takových těch situací v boxu, nemůžu se ubránit dojmu, že tam prostě nejsme dostatečně důrazní, ani si jako proto nejdeme a samozřejmě i ten počet střelných branek je alarmující a mluví za všechno a musíme prostě s tím něco v zimě udělat. Bylo to dnes hodně ošemetné i v tom, že přijel soupeř, kterému se dlouho nedaří a v podstatě tak neměl co ztratit a herně to vlastně vůbec nevypadalo tak, jako že přijel poslední tým tabulky. Tak já si myslím, že Budějovice celkově hrají vyrovnané utkání celý podzim, že taky doplácejí na určitou asi neskušenost. I třeba na Slavii odehráli výborný zápas, kdy je tam trápili a tak dále, takže nejsme jediný, kdo se s nima jakoby vytrápil, ale na druhou stranu vždycky ti soupeři to dokázali nějak zlomit, třeba standardkou nebo tak a my jsme to dneska nedokázali a jak říkám, myslím si, že pak už byla určitá nervozita a křeč z naší strany a samozřejmě i ty Budějovice postupem času, jak cítili šanci, tak se tam tlačili a několik těch situací tam měli, které mohli skončit i gólem, to jako nemůžu nevidět. Někde nás tam podrželi Jedlička, ale my jsme taky tam branku mohli střelit, říkám, prostě bez střelných branek hodně těžko budete bodovat za 3 body, to je jasný, to byste se musel dát vlastní gól. Už v poločase jste dvakrát střídal, hráli tam nějakou roli zdravotní důvody nebo šlo čistě o ten výkon v zápase? My jsme chtěli být jakoby trpěliví, ale Erik Prekop vlastně do toho utkání nastoupil s Koňarem ze středy, takže už jsme to nechtěli dát riskovat, on hrál na nějaké hranici sebeobětování, nechtěli jsme si vyházet ty okna. A to samý Hrubas teďka to odehrál hodně a víceméně jsme to chtěli oživit, protože jsme to chtěli víc rozpohybovat a chtěli jsme mít pořád ty 3 okna ke střídání, abychom mohli reagovat podle toho vývoje utkání. Už jste to trochu naznačil, ale bude teď hlavním cílem přivést dalšího ofenzivního hráče? Určitě, a ne, možná jednoho, jak jsem to říkal minule na tiskovce, my v současné době jednáme s nějakýma 2-3 jménama. 2 jsou ze zahraničí, 1 je tady odsud, tak uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Doufám, že ideálně by přišli všechny 3, nebo aspoň kdyby dopadly 2, tak by to bylo dobrý a samozřejmě musíme doléčit i takový ty dlouhodobý marody, jako je Matoušek a i třeba Puškáč, který pak prostě, když jsou zdraví, tak nám dokážou podávat standardní výkony. Teďka ten podzim konec nás ten zastih v dobrém rozpoložení zdravotním a trošku jsme se v tom cyklili, že vždycky, když někdo přijde, tak vlastně jiný přijde na marotku a i dneska nás to vlastně limitovalo do toho střídání vlastně v té útočné fázi, abychom si pomohli ještě třeba nějakým takovým tím útočníkem, jako jsme tady měli v minulosti, třeba Drchala a tak teďka tam už nebylo pro mě moc, jak to oživit nahoře. Mluvil jste o 3 jménech, budete konkrétnější? Nebudu, jak říkám, jsou to dva hráči, jeden mladý, jeden ve středním věku a uvidíme, tak víte, jak to je, tady něco řeknu a ono to nemusí dopadnout.